Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry do Hunter, the Wild, lovcelovkyně, hráče a hráčkyně u první epizody z nové mapy Rivon Tully Coast. Mapa vychází až za čtyři dny, ale kanál Krobot, protože je partnerem Expansive World, vývojářů hry, tak jsem získal přístup do beta verze nové připravované mapy a proto se už dneska na ní můžeme podívat. Takže dneska si půjdeme zalovit, pokud jste neviděli náš livestream, který proběhl mimořádně ve čtvrtek a kde jsme si představovali nějaké novinky v rámci nové mapy, tak vám určitě doporučuju. Jinak dneska se pustíme do lovení, mrkneme se na nějaký ty nový ptáky, uvidíme přistávat husy, zalovíme nějaký losy a dneska v dnešním videu se do, dostane i na jednoho diamanta, protože hnedka u toho prvního levu se mě podařilo chytnout jednoho diamanta. Než se do toho pustíme, tak mrkněte do popisku pod videem, kde je odkaz na Discordový server kanálu Krobot. Budu rád, když se připojíte, když se připojíte k naší komunitě a v popisku pod videem je i, jsou i odkazy na další moje videa ke hře Hunter Call of the Wild, na tutoriály a další, já bych řekl, zajímavý odkazy který by vám mohli pomoct. Co nám to tady leží, letí? Husa Tundrová, výborný. OK, takže uh, my jsme na jedné z nových stanic, je jich tady plno, mám pocit, že každá vypadá úplně jinak, což teda je super na jedné straně. My jsme v severní části mapy, dneska si neukážeme místo, kde se startuje, to, to vám nechám otevřený, abyste si to mohli objevit sami. Takže my se dneska projdeme po té mapě. Nová mapa Rivon Tully Coast má celkem 19 druhů zvířat, kteří se pohybují na 64 kilometrech čtverečních této mapy. Velikost mapy odpovídá velikosti mapy Layton Lakes, takže docela velká mapa. No a co je tady za zvířata, co můžete lovit? Takže jako pernatá je tady tetřev, hlušec, bělokur rousný, tetřívek obecný, jeřábek lesní, bělokur horský, vodní ptactvo, ho tady je opravdu hodně, tak tady jsou hlahol severní, polák, chocholačka, čírka obecná, hvízdák euroazijský, husa tundrová, husa velká, husa kanadská a kachna divoká. Jako hludavec je tady zajíc Bělák, predátory máme psíka mývalovitého ryse ostrovida a medvěda hnědýho a mezi jeleny řadíme uh, jelence bylovocasího, a losa evropskýho, takže to jsou zvířata, který můžete lovit tady na té mapě, opravdu je to 19 druhů, což je fakt jako super, no a takhle vypadá mapa, já už ji mám samozřejmě nějakým způsobem projitou, někde jsem byl, někde jsem ještě nebyl, tady ta východní část je pro mě ještě neobjevená, jinak už tady vidíte, že jsem zkoušel i nějaký to přeplavání tou loďkou, třeba tady je to jako super, to je jako dobrý, Možná tady, hele, tady bude stoprocentně taky, takže to cestování tady bude dobře vyřešený. To se mně líbí, takže to je jedna z věcí. Jinak tady je ten otočný volič pro hráče. Možná se s tím ještě naučím dělat. Zprvu to bylo pro mě docela, řekl bych, těžký, ale časem si na to zvykám, protože co se týče těch zbraní, tak je samozřejmě pro mě jednodušší dát jedničku, namapovanou dvojku, trojku, Čtverku, pětku. Ale když už bych si chtěl vybrat tu vábničku na toho jeřábka obecného, tak musím říct, že takhle je to pro mě potom jednodušší. Takže uh, volič je super, a jinak tady vlastně v inventáři si potom můžete volit, jestli ho uvidíte kruhově nebo klasicky seznamem, tak jak jsme, byli zjistě, jak jsme byli zvyklí. Takže myslím si, že se tím časem se s tím jako naučím pracovat, ale bude to chtít bude to chtít nějaký čas a stejným způsobem vlastně je připracovaný i ten volič na toho psa hm, je to lepší musím říct, že rozhodně je to lepší no ale my se pojďme pustit do lovení je to můj první průchod mapou takže na co narazím to střelím uvidíme co se mně podaří nebo nepodaří uh, ok, husa kanadská super, tak to je špička je to vlastně úplně, úplně nově přepracovaná. Záležitost, a těch ptáků tady bude hodně, fakt tady bude hodně těch ptáků, ty brďo, tak jak jsem to na Mississippi teda nelovil, tak tady si to asi budu užívat, jako už to vidím, hele, že to zas tak hrozný nebude. Mě nejvíc, nej, mě nej, nejhůř jako ta brokovnice, já sebou teda co mám jako za zbraně, tak je to klasický kenning. je to můj klasický oblíbený emitnička Ivaněc, mám sebou rangera páč to, je tady ten rys ostrovit, je tady ten psík mývalovitý, na to bych to mohl použít. No a pak samozřejmě Zarza 22 LR, který mám momentálně u sebe, ale budu to vyměňovat za Viranta, jednoznačně, protože s úspěšností mojí střelby bude lepší, když to budu dělat Virantem. A je to tam jedna herna, ty se rychle... Nedostala to i ta druhá. No ona to někde asi dostala, ale... No, dobrý. Musím říct, že ti ptáci jsou strašně rychlí. Po té, co se rozletí, tak jsou teda obrovsky rychlí. Hmm. To není jak ty husy na tom Hirschfieldenu. Hmm, zvláštní, to nevadí. Co nám tady letí zleva? Nekecej, Bělokur horský, tak pojď kámo. A máš ho tam. Bezvadný, tak to byla skvělá rána. Na to, že jsem říkal, že mě ta brokovnice nejde, tak toto nebylo vůbec špatný. Akorát nechápu, to hodnocení, hodnocení trofeje na zemi. Jako jsem tě sebral na zemi, ale to je pochopitelný. Hele, to nevím, to to nerozumím. No a tady máme tu uh, kanadskou husu, samec trojka 5,8 a na začátek určitě dobrý. No a tady máme, uh, co to tady je, oheň. Máme tady jednu z vyhlídkových věží, kterou si v rámci nové mapy Revontuli Coast objevíme. Musím říct, že ty vyhlídkové věže jsou tady různý. Není to tak, jako že by všechny vypadaly stejně. Neuvědomuji si, že by to na nějaké mapě takhle bylo, že by byly různé ty věže. Narazil jsem vlastně na dva druhy. Tady jsou i nějaký plagáty, nekecej. Hele. Ptáci Revontuli Coast. Mapa, jo, tady toto je mapa, tady je vidět polární záře, mhm, tak toto je celkem zajímavý čoveče, to si s tím pěkně vyhráli, oni použili ty obrázky, které mají, ale moc, moc pěkný. To je taková nová ta, nová vyhlídková věž, ta je hodně nová teda, mhm, ta je hodně nová, jo, jo, tak ten vnitřek jako byl určitě zajímavý, to mě nějakým způsobem oslovilo, jako ne, jako že ne, Tady je sklo, nekecej no. Hele, pěkný, moc pěkný, zajímavý výhled. Jasán, pro nás fotografii to je prostě raj na zemi, tady to Finsko, pochopitelně. To si chceš prostě vyfotit. Tady lavičky, no jako by to realitě, kámo, tak tady nesedím ani minutu, jo. Já bych to ani nevylezl, na to, že bych si tady sedl. To je jako suklidný. Ale ta vyhlídkovka, hele, je to takový moderní styl. Vlastně žádnou takovou jsme asi neměli, s takovým moderním stylu, ale jakože vůbec mě to neuráží, vypadá to moc pěkně. Takže my jsme tady v té jižní části té mapy. Vydáme se někam ke zírku, no a podíváme se, hele, podíváme se, co najdeme, co objevíme a co ulovíme. Tady někde by měl být tetřev hlušec. Tady, tady je, tady je. Je to sice samice jednička, ale prostě tetřev, první tetřev, který ho vidíš a toho si chceš ulovit. Tak pojď 100 metrů, Uu, ty jsi mě tam pěkně zagličoval. 100 metrů a pojišťovací rána, klasika, to musí být. A pojďme si to potvrdit. Pojď astičko. Hm, Tak ten bude pěkný. Není myslím, tady není nějaký další tetřev. Asi to byla taková, jako bych řekl, samotářka. A samice, CT3 v Hlušec 1,70, hm, to je ještě slabý, to je jako slabý, ale hele, na začátek určitě dobrý. Kanadská husa, je jich tady několik, oh, divé se, tam mě zakličovali trojka, ok, hele, takhle v lese, tak to je zajímavý, 6 až 7, 5,6, 5 až 6, 6 až 7 kg, tady tato nevypadá vůbec špatně. Tak co, tak co, Stoj, stůj. Máš to tam. A zase, oni se tak strašně rychle jako rozletí, ty zvířata, jak je střelíš, tak to je prostě úpr. Hm? Tam jako není moc prostor na druhou ránu. Často teda, často se rozprchlou dřív než já, stačím zareagovat. Tetři, tetřívek, tři, te z dvojka, kam tikáš, kamo ty taky prcháš, nekecej. A už nám letí, už mě letí hernajs, tak to není dobrý, to není dobrý. To není dobrý. Nechceš se rozletět? Ne, tak to je slabý. Hmm, tady s tou brokovnici, tak jak jsem to v tom minulém střihu dával dobře, tak teďka teda vůbec nic jako, jo. Tu hmm. brokovnici budu muset trénovat, protože to mě vůbec nejde. Nicméně, máme tady tu, uh, tu husu. Jasně, jasně, jasně. Tak, už uvidím, už uvidím. Tak pojďme si potvrdit kanadskou husu. Já jsem si myslel například, že slyším ptáka, ale to je určitě asta, jak tady dýchá s tím vyplezeným jazykem. Tuto je. Tak, pojď holka, pojď holka. To bude ono. Kanadská husa, samec, hnědý hybrid. Trojka, 6,50. No a tady máme rysa, což není vůbec jako k zahození. Nad ním si tam jako lebedí pěkně sob, to až neskutečný. Jako jestli by si takhle kluci odpočívali vedle sebe, no nemyslím si. Nemyslím si, ale budíš. A hele, a tady máme ale pěkný rysa, osmička, mítická, nekecej. Tento už mě trošku jako zmerčil, ale tento na 160 metrů úplně na pohoru. Vytahuju Rangera. A jestli jste si všimli, tak samozřejmě funguje to zadržení dechu, který opravili, což jsou teda strašně rád, protože to je fakt jedna z věcí, která mě chyběla. A tady máme nekecej. Dívej se na ty bělovocasáčky, jak se tady napájí. No, tak to je úžasný. To, je, to se pozná nová mapa. To se pozná nová mapa, pěkně napěchovaná, rozumíš, nikdo ti to tady nenastřílel, kam přijdeš, tam to je. To ocenu. m ivaněc. Ivanec, pojďme na to. Hmm, tady jsem si špatně vybíral. Tady jsem si špatně vybíral, měl, to je těžký no. Jako, mohl by z toho být tady zajímavý triple je z toho jenom double, ale i ten double se počítá my to ani nebudeme potvrzovat ty bělovocasáky protože bělovoce těch si mu nalo, můžu nalovit plno, na jiných mapách ale hele, rysa ostrovida osmičku mítickou, toho jsem možná potkal jednoho, na tom na tém medvěda tajga, jo, ty zase až tolik jako nepotkávám uh, musím říct, že těch rysů jsem tady jako viděl hodně Tady máme dalšího zajímavého ptáčka a to je Tetřev. Kam, kam mě zmizel, Hernice? Kam mě... Ty tak já ho teďka vůbec nevidím, Tetřeva. Kde seš, kamaráde? No, je dobře schovaný. Ale ty samci jsou dobrý. Samice nejsou až tak vidět, ale samci ty jsou ty jak pěst na oko. Hlavně teda u toho Tetřeva hluš... Tady je, tady je vzadu. potvrzovací. A je to tam. Je to tam. Jakože... Hm. Já si to budu muset... Jo, dobrý, dobrý. Já už jsem se řekl, tyho, že tam ještě jako poskakuje. Já si to budu muset vyměnit za toho Viranta. Pojďme si to tady potvrdit. To je hlušec. To by mohla být, to by mohl být zlaťák. Seš nebo nejseš, jo? Je to zlaťák, samec, dvojka, 420. Výborný, výborný. Máme tady další vyhlídkovou věž, a jak jsem říkal, tak e, jsou tady různý druhy těch vyhlídkových věží. Toto je taková ta klasická dřevěná. Je tady u toho i posezení, který asi se nedá využít, ale vyhlídková věž dobrá. Hmm. A to je taková klasická, bych řekl. Nevím, kde jsou dřevěné. Hmm, no, nevím, Čoveče, jestli, jestli jsou nějaký takový to nalítno. Já nemám úplně tu paměť, řekl bych, že jo, nebo na Silveru možná. Možná na Silveru, jestli takový to nejsou. Můžete mě opravit do komentářů. A pozor, tady je nějaký pták a tam nám startují nějaký husy. No tak brokovnici to asi nedám teda, jo. To určitě ne. Ale Virán by to mohl zkusit teda... Uh, zarza a tato dostala čověče. Pěkně při startu. Co tady tato? Ten dech jako. Ten dech to je špatný. No a oni lítí strašně rychle ty husy. A navíc mě dochází. Ty jo, jak tady startují ze země, nekecej. Navíc mě dochází ty náboje, jako jo. Jo, tato to dostala. To je druhá. A to jsou husy kanadský. Mm -hmm. Ty jo, to je provoz jak na druzíni. Já jsem to říkal, ty jo. Tady to hodně, hodně žije. Ne, tato už to nebude. Mm. A to mě ještě teďka dojdou ty náboje. Klasika. Mm. Ty jo, tady letí další. No, je tady jako, je to pěkný. Ti ptáci asi, ti, kteří mají rádi ty ptáky, tak ti se tady vyřádějou. Jednoznačně, kamaráde, to bude pro ně, to bude pro ně úplně raj na zemi. No, a toto budu muset ještě natrénovat. Bude stát hodně patronů. Pojďme si radši potvrdit tu vyhlídkovou věž a kašleme kašleme na ty ptáky, to ještě se toho, těch se ještě nalovíme, tyjo, až hamba. A do toho, to je los, los nebo parník, oni mají podobný zvuk. Nic nevidím. Nic nevidím, pojďme potvrzovat, takže další vyhlídková věž. Na mapě veliké 64 km čtverečních. Takže 8x8 km de facto. No a... OK, hele. Myslím si, že můžeme bez problému pokračovat. S... Co to tady je? A ah, vypínáš, netrefil se. Tady to, jak to tady dal ten elektrikář, to mě není jasný, ale i to se někdy stane. No a tady jsme u jezera, kde teda je jako je obrovský množství losů. To teda čučím. Voda pěkně průzračná, čistá. Hele, inu, Finsko. Ale tady máme trojkového, pěkného Macka. Já už jsem jich tady pár teda vyplašil. Byli tady ještě hodně víc zleva, ale tím, jak já se tady posouvám, tak jsem tak mi jako vyplašil takový malý jezírko čověče a takových zón potřeb napití. Tak kde mám tady, hele, tady jsou jeden, druhý, jo, takhle nad sebou, to fakt jako normálně, to normálně nevidíš prostě na lejtnu, že by ti takhle stály losy. Tam je teda ani takhle nevidíš, protože vlastně, já kdybych to přirovnal, tak tady ta mapa je víc podobná Hirschvildenu než lejtnu, jo, přece jenom ty prostory, tak jak to říkala Lucka na posledním streamu, když jsme měli, že je to takový spíš kopcovitý, uh, jsou tady ty otevřenější prostory, to na Litnu až tak není. Tam jsou ty otevřený prostory jenom kolem té řeky, kolem těch vod, jako vyloženě dole. Tady je to celkově jako lepší, otevřenější, volnější a i mě, ty, i mě ta flora vlastně víc připomíná ty záležitosti na Hirschfildenu. Takže kdybych měl k tomu, to, to, toto mapu k něčemu přirovnat, tak jednoznačně bych teda řekl, že je to Hirschfilden. No a co tady máme za losa? No a hele, zlaťák. A tady je teda vidět, že je přepracovaná i, i ta karta toho úlovku. Jednak ty kontroly úlovku jsou pěkně znázorněné barevně. Kdybych se netrefil, tak to bude červeně. To je jedna věc. A druhá věc je tady jako změněné nasvícení té, nasvícení té trofeje. Čírka obecná. Nekecej. Čírka, jo, počkej, počkej, tam nějaká přistává tak to je dobrý. Čirka obecná, která nám tam přistává. Ne, že by byl večer, to je spíš ráno. 180 metrů. To bude chtít asi, to bude chtít asi přijít jako malinko blíž. Mhm. Uh -huh. No, tak uvidíme. Hlavně si je nevyplašit. Jako na 150 metrů bych je měl střelit, jo. Je tam ten samec, nevím, který z nich... Jo, toto je ten samec. 334 až 346, nevím, podle čeho to vymýšleli. Tak, pohoď, kámo. 150 metrů, to je přesně ta vzdálenost, na kterou na kterou bych tě chtěl střílet. Virant. Ještě tady ta druhá někde. No, to nedá. Hele, to je pozor, tady je. Tak to to asi nepostřela. Ona možná, jak je tmá, tak to nevidí. No, výborný. Tak to bude pěkný. Pojďme se podívat na čír... Na... Uh, teď jsem zapomněl, jak ona se jmenovala ty bláho. Čírka obecná, jo, čírka obecná, už jsem si to... Tak, pojď holka. Toto by měl být ten čírek. A je to samec a ten je teda pěkný. Čeče, če, ten je teda pěkný. 335, 40 měl 6 desetin do zlaté, nekecej, to jsem nemohlo být zlatý, kámo. Mm, ale hezký, moc hezký. Ještě jednou se pojďme podívat na tu mapu, jak jsem říkal, mapa má 64 km čtverečních, takže vlastně 8x8 8 metrů, velikost odpovídá zhruba Leighton Lakes a dalo by se to rozdělit na takové dvě části, možná na třetiny. Jedna třetina je tady ta vrchní část, což jsou spíš ty větší kopce. Tady je to úplně holý, tady je nádherný rašeliniště, tam budeme teďka následně uh, vlastně střílet ty husy. Uvidíme je tam pěkně přistávat, takže to je jedna část. A tady ta spodní je teda hodně hodně o těch jezerech. Tady, tady, jo, a jsou tady nádherný přejezdy těma, těma loďkama, jsou tady takhle znázorněný, což je prostě super, jeden, druhý, tady je pěkně ten přejezd. Hmm, toto je moc, moc povedený. A vidíte, že tady jsou ještě teda místa, kde jsem vůbec nebyl. To samozřejmě potřebuje to nějaký čas, ale už jsem toho hodně, hodně prošel. A až přijdete na mapu, tak tady si určitě zajděte, protože toto je za mě tak velký otevřený prostor, který jste ještě neviděli. Tady to rašeliniště. Rašen, rašen Taky jako doporučuju vyloženě super. Tady jsme viděli ty losáky. Tady je obrovské množství losů. 1, 2, 3, 4 zóny potřeb na takovým malým prostoru. No a potom samozřejmě to ptactvo, což bude chtít jako pořádně projít. Jo, vidíte, že těch zón, já tady mám momentálně objevených pak jenom pro po skrovnu. Tady jsou ty čírky, kde seš tady, los evropský, ale toto by měla být ta čírka obecná. Tady mám hvízdák euro, euroazijský a našel jsem tady pěkně hola se severního taky, takže myslím si, že Nakonec, tak jak já jsem se třeba i trošku bál těch ptáků, protože nejsou to můj favoriti, tak uh, vidím, že tomu přijdu na chuť a myslím si, že vy si taky přijdete určitě na svý. Chce to dát jenom tomu šanci, nějakou tu trpělivost a když nebudu muset používat tu brokovnici, tak to bude určitě dobrý. No a tady jsme v tom rašeliništi jak já tomu říkám a husa kanadská a divé se, jak oni tam nádherně přistávají, nalítají. To je teda jako dobrý. Už jsem to viděl několikrát, ale nepovědol se mě střelit. Dobrý je, že to mám tak nějak jako rozumně slušně po tom větru, nebo vlastně tak, aby mi nešel ten vítr. Kam jdete, holky, doleva všecky, ty jo. jo. tady je samec trojkovej, další tam přistála, OK. Tady mám i, já mířím vlastně k té vyhlídkové věži, drahu, v té vyhlídkové, k té stanici, to tam je vpravo, to si potom jakoby objevím. Tak, co, jak jste na tom, kočený? Toto je ten samec. Jo, zóna potřeb. To je. A počkej, kde je ta trojková? Teď jsem z toho jelenec, srnec, daněk. Trošku se mě tady. Holky, trošku se mě tady teda jako nedaříte. Já si zkusím přijít trošku blíž, přece jenom jsou daleko, to je jako dobrý. Uh, a mrkneme se na to, 150 metrů. Kde je ten samec? Krucíš, tak to snad není možný. Jo, toto je on. Aha. Hmm. Oni jsou tak malinko zatím, zatím Uh, horizontem Jo, tečkej, ne, ne, ten, úplně vlevo je, ten samec Tak, to je on Počkej, počkej Kruciš tak já Není tady ještě někde nějaká jiná husa, třeba No, díve se, na to. Ten úplně vlevo by měl být ten samec. Tak to snad není možný. Ale jednu jsem tam trefil. Jako toho samce jsem asi dál, ale jinak to bylo teda žalostný. Pojďme se podívat na to. Samec trojka 6,5. A 6,8 by byl na zlaťáka, takže to nebylo zase až tak hrozný, čověče. Hmm. No a tady máme, tak toto je Tetře v hlušec, trojka, čtyři až pět kilo, OK. Kam letíš, kam letíš, kamaráde? No tak to ne, asi, to asi ne. Dobře, trošku mě tady stínuje ten, ta, ta losice. No ale to se samozřejmě nepouští. Hmm. Tak tohoto si budu muset dostupovat, protože uh, kdo ví, kdy potkám dalšího trojkového Tetřeva Hlušce, přece jenom mohl by to být první diamant pro mě na této mapě. Já ho tady furt sleduju, tady po těch stopách. To jsou jeho stopy. Tetřev Hlušec, 4 až 5 kilo. No, kde se, kámo? Jo, tady to je, to je von. 110 metrů, hele, ona se to ani nezdá, má tam zónu potřeb. Krmení, fajn. Takže pojď, to je práce na viranta. Vždycky, já nevím, proč mám vždycky pocit, že bych měl ještě na toho te třeba dát jako pojišťovací ránu. Aby mě neutekl. Nebo spíš, aby mě neuletěl. Super. Takže pojďme si to potvrdit a měl by to být teda diamant, předpokládám. Tady máme ještě jednoho, Tetře v Luše z dvojka, 4 až 5 kg, 3 až 4 eh, hodnocení. Já jsem si vlastně ani nevšiml, kolik tady tento měl mít hodnocení, ale nevadí, pojďme si to potvrdit. Kde je? Jo, je tady, já už jsem se lekl, ty brďo. Tak, pojďme na to a měl by to být diamant. Ano, samice, eh, samec, 4,79 kg, trojka, na vzdálenost, jo to jsem ostopoval, na 640 metrů a 4,8 je jeho hodnocení, což bylo celkem hodně, na to, že minimuje 4,64. Virantem na 109 metrů a je to nádherný diamant. Myslím si, že pěkný zakončení té dnešní první epizody z mapy Rivon Coast. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a budu se těšit u dalšího videa z nové mapy Rivon Coast tady na kanále Krobot. Ještě jednou mějte se fajn a zatím čau.